Čauky mňauky lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to nebude žádný Stickman, ale rozhodla jsem se natočit nějakou známější hru a jmenuje se Geometry Dash Lite. Jestli ji neznáte, tak nekoukáte na YouTube. Je to prostě taková hra, že máte takovou kostičku a musíte přeskakovat přes nějaké překážky. Když nebouráte do něčeho jako já teď, tak musíte znova, takže proto lidi u ní chytají rage, protože to prostě neumí. Takže tak, ale já mám tu první kolo hotový, takže já to nebudu tady dělat znova. A půjdeme rovnou na nějaký těžší, třeba na Can Let Go, tady mě prostě nejde překonat a mám u ní dost dobrý rage. Takže jdeme na to. Jak vidíte, je to fakt těžký, takže není to žádná sranda. A doporučuji to stáhnout, protože je to fakt dobrá hra. Takže stáhněte si ji. Oh my. Tady to je docela Ty vole. Jsem chtěla říct, že to tady takový jakože dobrý, ale není. Jo, a vlastně musíte skákat do hudby vlastně. A jsou tam jiný hudby, takže je to docela dobrý. Oh. Jsem zapomněla skočit do prdele. Reklama, zase to nevšimejte, takový reklamy, strašně nám střih. Takže jdem znova a pokusíme se to konečně zdolat. 23% fakt není dost. Jdeme na to! Ty vole! Ty vole, já jsem to chtěla zandat. Teda. Ty vole! Jdi do prdele, já to nebudu hrát. Pojď, a teď to rozhodne. Hurá, už jsem to konečně dala. Teď to bude opět těžký, pe. Ty vole. Oh my god, tak tady vždycky skončím, ale teď se mi nějak dál říct, takže to nechci zakřiknout! Ty vole, jsem byla fakt dost daleko. Jsem se voznovat, ty vole. To je fakt hrozný. Jako vy si tam určitě smějete, ale prostě mě to je fakt hrozný. Počkejte vy, až si to stáhnete, jestli si to vůbec stáhnete. Ale já to fakt doporučuji, že to stáhněte a uvidíte, jaký to je prostě hra. Jako mě fakt baví, jo, ale fakt vás to naštve, celý den. No, vidíte. Hurá. Pojď, kámo. Hurá, už jsem to snad dala. Teď jdem na lodička. Ty vole. Teď, ale tady to je těžký, to. Musím se, ty vole. Tak jo, já si myslím, že už to necháme tuto. A půjdeme na, já nevím, dáme třeba, tady to mě strašně baví, X-step, nevím, nebo jak to je, nevím. Ale jdeme, no jasně, 1% ani ne. Ty vole! To fakt těžký, tuto. Tuto nenávidím z celého srdce. Koukejte na to. To je úplně v održku. Ty vole. Ne, proč na to, když na to nemůžeš? A možná v tom budou série jakože 2, teď nevím, jak se to vyklube, protože tak já nevím, jak chci natočit i jiný hry. Takže nevím, jak se to vyklube. To dám na pohodu, se nemůže stát, prostě to je. Mám trošku rýmu. Jsem nešel do školy, protože mám fakt rýmu. Ale rozhodla jsem to natočit. Pro vás, jo, to je pro vás, takže neříkejte, že jsem nějaký simulant. Oh shit!
Od znova. Jo a ještě jsem tam zapomněla říct, že tam jsou vlastně ty jackpointy, ale já je vůbec nepoužívám, jako někdy je používám, jo, ale jakože každý den ne. Prostě já jsem je chtěla jenom vyzkoušet. Soustřeď se! Oh shit, tak to bude rekord, kámo, to bude rekord, ne? Ne! Je to rekord? To 28%. A kolik mám? Ty vole, já jsem dala stejně. Jenom 1%, to měla bych nový rekord. Ne! Pojď. Pojď, pojď. Pojď, dáme zase to samý. Pojď. Jo, jsem sebrala tu minci. To hlavně neposrat. Ne! Si děláš srandu. Ty vole. Šel z toho rýmu. O čem? Ty vole, klídek. Víš, já myslím, že to jenom hráč tě nemůže rozhodit. Pojď. A pojď, lodička. Proč nejdeš nahoru? Ty jo. To je fakt. Pojď. Dáme úplně na pohodu to lodička, co? Že si to můžu nakouřit, ale nakouřím, ty vole. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like či koment, budu moc ráda. Stáhněte si tady takovýhleto hru, je to strašný, máte u ní strašný rejče, takže se na to koukněte. Stáhněte si do mobilu, do tabletu, do koho chcete, do čeho chcete spíš. Já se s váma loučím, mějte se krásně, hezký den a čusák.